Dívejte, jak nádherně Chips spí, jakou má kuří nožku. Opatrně se přiblížíme k němu. Velice opatrně ho budeme sledovat, aby jsme ho neprobudili. Dívejte na něho, jak krásně spí, jak kdyby měl amputovanou nohu. Tohle by ho snad nezbudilo. Snad ho to nezbudí. Dívejte. Nádherně spinka. Má 6 měsíců. Je od Helči z Vysoké. Inteligentní mladé dámy. Heleny. Krásné slečny. Je to vlastně moje přítelkyně, na kterou jsem hrdý. Dívejte, jak se krásně stará. Dívejte, Chips se probuzí, oko má jedno venku. Chipsíku, spinkej, no. Dívejte, zase ho zavřel. Vidíte tu jeho muří nožku? Vidíte ju? Vidíte tu jeho muří nožku? Dívejte ho. Sledujte ho, jak má krásné oko. Dívejte na Chipse. Sledujte ho. Chipsy! Chipsy! Chipsíku! Pojď sem! Chipsy, pojď sem! Papáničko pro tebe! Papáničko! Pro Chipsého! No Chipsíku! Chipsy! Chipsíku! Chipsy! Krásný kocůrek! Krásný kocůrek! Kocůrku! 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 Kocůru! Kocůre! Kocůre!